Pojďme osekávat státní agendu. To je dlouhodobější vize. V pořadu, co na to vaše peněženka, to řekl člen rozpočtového výboru Jiří Havránek z ODS. Místo předseda poslaneckého klubu Ano, Patrik Nacher, ale vládě její kroky vyčítá. Podle něj navyšuje počet státních zaměstnanců a tím zvyšuje výdaje. Sice nízké číslo, ale 148 úředníků přijde o svou práci, úřednické stavy se snižují, je tam nárůst tedy o tisíc učitelů, 1800 vojáků a policistů, necelých 12 těch nepedagogických pracovníků ve, ve školství. A tam ale nás dobíhá jako ta dlouhodobější, dlouhodobější, doba, protože třeba v tom školství opravdu velmi velkou roli hrála změna vzdělávacího systému a třeba i inkluze. A to je teda ten problém, kdy stále se nabírají ty nepedagogičtí pracovníci, asistenty pedagogů a tak dále. Já neříkám, že je to špatně, ale je to prostě fakt. A věřím, že když došlo i k dalším nějakým změnám, co se týče zákonů v letošním roce, takže budeme i nadále moci snižovat ty počty úředníků a pojďme osekávat státní agendu. To je dlouhodobější vize. Z hlediska toho, co ten stát jako nabízí jako Peníze, za peníze daňových poplatníků, tak si myslím, že se shodneme na tom, že ta míra byrokracie a míra počtu zaměstnanců ve veřejné správě je v počtu obyvatel vysoký. Ten problém je v tom, že když jsme byli ve vládě my, tak nám současná koalice, tehdejší opozice, vyčítala, nárůst počtu zaměstnanců ve veřejné správě. A to se skládá právě ze zaměstnanců regionálního školství, příslušníků bezpečnostních sborů. A naopak ty skuteční, ty státní úředníci, tam to pokleslo o 2362. I přesto jsem se se zlou potázal. Takže ten můj dotaz ze včerejška, na který mi teďka odpověděl pan kolega, je legitimní. Jak je možné, že tato vláda, která to kritizovala a nenechala si vymluvit, že nerostou počty státních úředníků, ale zaměstnanců v regionálním školství a v Zboru, tak jak je možné, že je součástí toho nárůst počtu zaměstnanců ve veřejné správě nebo ve veřejné sféře o 8 tisíc osob.